Dobrý den. Máme zhruba měsíc po valné hromadě fotbalového oddílu tělovýchovné jednoty Zruč, na které byli zvoleni někteří noví členové výkonného výboru. My jsme si k mikrofonu pozvali nového předsedu, pana Petra Hodana. Dobrý den, pane redaktore, nepředbíhejme, zatím pouze místo předseda. Pane místo předsedo, s čím novým máte v plánu přijít? Tak my hned po vítězství voleb začínáme vlastně plnit hlavní bod našeho volebního programu, a to je projekt Zručská spermie. Mohli byste nám nastínit, o co v tomto projektu půjde? Podstatou je vlastně rozšířit základní kádr výborných fotbalových hráčů ve Zruči. Jak víte, každý rodič si přeje, aby ho dítě byl Messi, Rosický, dokonce třeba i Karpíšek, ale bohužel nemůžu si počítat v případě, že ten otec je nějaký fotbalový kopito nebo jeliman. Proto jsme vlastně zavedli tuto službu, kdy nabízíme sperma našich výborných hráčů, kde ta pravděpodobnost, že bude vlastně ten syn fotbalista, je daleko větší. Je to všechno podloženo dlouhodobou studií pana doktora Radka Hrdličky, s tím, že nabízíme katalog těchto hráčů, kde vlastně si ta dotyčná může vybrat z řady vlastně postů, znamená, že si může vybrat i na kterém postu ten dotyčný může hrát, dokonce vzhled a další parametry. Můžete trochu konkrétněji rozvést, jakým způsobem hodláte předávat genetické informace? Jelikož se projekt teprve rozjíždí a nemáme dostatek finančních prostředků na drahé zařízení, jako jsou mrzáky a podobně, budeme genetické informace prozatím, možná to i do budoucna zůstane, předávat klasickým způsobem. K tomuto účelu budou sloužit prostory kabin TS Ruč, kde v současné době probíhá instalace potřebných zařízení, jako jsou houpačky, výřivky nebo vodní postele. Jaké borce případným zájemkyním nabídnete? Tak těch hráčů je samozřejmě celá řada. Mimo dvou fantastických golmanů s ideálním průměrem věkovým 34 let nabízíme v katalogu spoustu mladých nadějných hráčů, ale máme tam taky do berličku. Je tam vlastně velká škála králů, kdy dá se říct, že není vyloučeno, že v budoucnu tady bude působit takzvaný královský zručský tým, takzvaný Royal Zruč tým. Kde bude již zmíněn katalog nahlédnutí a kolik tato služba bude stát? Katalog je ještě dostupný na našich webových stránkách www.fotbalzruč.cz a také je pověšen v prostorách dámských záchodků v restauraci Sherwood. Další vlastně věc je, že služba bude teda celá zdarma, s tím, že ta dotyčná podepíše předem nějakou smlouvu, kde se říká všech finančních nároků a všech příspěvků na rodičovství. Naopak v případě, že to dítě bude hrát v nějakém zahraničním klubu, bude takzvaný otec v uvozovkách pobírat třetinu jeho platu. Tak to je jistě velmi zajímavý projekt. Pane místopředsedo, napadá mě, neuvažujete o rozšíření například i o funkcionáře, eventuálně reportéry? Tak mít v klubu dalšího šikovného reportéra nebo webmástra se si myslím vždycky hodí. Tímto se s vámi z dnešního studia loučíme a těšíme se opět na viděnou. A děvčata, nestyďte se přijít. Rádi se s vámi podělíme. Naschledanou.